OK, takže já zdravím všichni rodiče na druhý. OK, takže já zdravím všichni rodiče na druhý, tady vedra, vítám vás u třetí epizody z Marvel's Avengers. Jsme v opuštěné základně The Resistance odporu. A s tím to vypadá, že tady chcípnul pes. Možná i víc věcí než pes. Wow! Kámo. To není jenom opuštěná základna The Resistance. To je hlavně ta krešnutá loď. Opravdu tady je štít kapitána Ameriky? Ne, to nemůže být možný, kámo. To se zdá jako moc nepravděpodobný. Jo, ono to je udělané z nějakých pimp materiálů, jsem slyšel. To není jako olovo, víš co? O. Po. Terrigen was powerful stuff. Oh shit. Pardon, koukám po kočce, co mi tady pobíhá po pokoji. Bubák, kamaráde, bubák. No. Prosím. Počkej, to je pravý Halkerino? Co se tady děje? Já jsem trošku confused. Wow, ty vole, ten jako skákat umí. Braško, prosím, já chápu, jel si objem, ale ber na mě ohledy. Já to nemyslím, mamma mia, já to nemyslím špatně, kamaráde. OK. Ty si mě nepamatuješ, já jsem psala fanfikce. Oh, bože, ježiškočko, nazdar. Jo, máme tady trošku invadera, OK. Pane Benry, já vím, že to nemyslíte zle, ale tohle není úplně nejlepší způsob, jak jako greetovat své fanoušky, jo? Iron Man byl originálnější, počkej, ne, Iron Man, ne, třeba fucking Kapitán Amerika byl originálnější, OK? Chodil jsi na terapii, pane Benre, působí to, že v sobě máš hodně vzteku. Bro! Dobrý hod, jako dobře. To by bylo fakt vtipný, kdyby mě zabil Hulk po tom všem. Aha. Dostaň to za sebe, šéfe. Ježišmarja, koukejte na něj, dáme, pánové. On není moc vidět přes moje tričko, ale je tady. To je Luci. Už jsem vám ho ukazoval. To je Lucifer. Je moc hodná kočka. Musím moc vypadnout. No, jako... Hulk působí, že má rozhodně nějaký problémy. Tabem se to otvírá. Tak jo, body schopností, blablabla. Super, hele, co tady máme? Primární speciality mistrovství, dobře, zatím máme jenom primární. Můžeme si vylepšit těžký útok, lehký útok, boj na dálku nebo vnitřní schopnost. A protože prozatím si můžeme vylepšit jenom těžký útok. Dobře, jsem rád, že mám na výběr, tak příjemný pocit. Okay, a říkal jsem si, že další útok bychom se mohli dát vylepšený útok na dálku proti těm fucking dronům, protože to znamená, že je budu moc chytat a pak s nima házet. Hey, that's pretty good. Lidi, já nemůžu hrát, on mi usnul takhle v ruce. Oh, no. A teď nemůžu pokračovat. Dobrý, protože už se začal dusit. Mráde, hlavně ne na klávesnici, prosím tě. Fajn, jsme trochu vylepšený. Každopádně, jestli tady řádí Hulk, jo, tak se doopravdy nedivím, že... já chápu, že to asi nestáší úplně dobře, jo, jako já jsem si jistý, že Kapitán Amerika byl jeho dobrý kamarád. No, tohle muselo bolet. Taktický podvědomí, no to jsem úplně zapomněl, že mám. Parádička, tak jo, pojďme to rozbít. Barabing, barabum. Pohoda jazz. Ty vole, já jsem taky trochu Hulk, jako když na to, někam sedíš mi na kabelu. Hulk by se měl proměnit zpátky na doktora Bannera. Kámo, já nevím, proč si tím jako tak jistá. Já si myslím, že on už reálně může jako v tady tom stavu být fakt dlouho. Kolik, já nevím, v jakém to bylo filmu, jak tam byl jako proměněný pak 9, řeknu měsíce, když byl v té gladiatorské aréně.
To tady vypadá. Máme tady něco? Děje se tady něco? Ok, jeden zmažou červený tlačítko. Pum. Ježiš, to je tak stylový. Tak strašně stylový. Ježiš, on mi usnul takhle. Máme panové, vy to ani nevidíte, protože ani on mi usnul na ruce. Bože, mít kočku je fakt jako úžasný. Teda do té doby, než ji vykastrujete a ona začne být prakticky zombie. Do té doby je to super. Ok, musíme si něco rozmlátit. Jestli Hulk půjde zpátky, já si myslím, že bys s ním mohla bojovat, teď jako jsi docela badass, holka, já bych se nepodceňoval, jo. Já jsem byl před chvilkou Hulk a nebyla to zase taková výhra. Každopádně docela jsem zatím zklamanej, z toho, že prostě fakt minimálně hrajete za ty Avengery. Ale hádám, že to ta hra napraví, jo, já nebudu skeptický. Dá se tady něco objevit? No podívejme se, co jsme to tady našli. Okay, je tady spousta skrytýho lootu, nice. Komiks, super. No teď nevím, k čemu ty komiksy jsou, doufám, že to bude něco fakt užitečného. Oh, hello. Bonusový materiály. Nanit materiál, dobře, tak doufám, že to použijem. Ok, další matra, další sběratelský předmět. Super, hele, to by asi mohlo být všechno. A další červený tlačítko. Peng, co by se mohlo stát? Když někde prostě, dáme pánové, na veřejnosti uvidíte červený tlačítko, stůj. Tak ho zásadně vždycky zmáčněte. To je první věc, co s ním musíte udělat, ok? Základy. Vole, já fakt dělám bordel, já si jako nejsem jistý, jestli by si mě jako nikdo doteď nevšiml. Ty vole, to je fakt velký jump, protože zkusíme to s rozeběhem. Ty vole, z nějakým zázrakem jsem to zvládl. Tak jo, co se nám tady pohybuje? Bandáže, páska na rukáv, insignie. Protože to je jako proper RPGčko, dáme a pánové. Kusy vybavení. No way! Kontaktní výzbroj, bandáž. Ježišmarjo, kocoure, co pak? Jak vám mohu pomoci, pane kocoure? Zbyt pirátská kočka? Tak jo, tak budeš pirátská kočka. Moc hodná pirátská kočka. No, pardon, dáme a pánové, pardon. Dobře, střelecká výzbroj, obraná výzbroj, hrdinská výzbroj. Super, jsem teďko velice silná holka. Very nice. Pecka, teď je ze mě ještě inženýr. Jsem fakt překvapený, kolik toho umí, na to, že jí je fakt, jako, nevím, dobře, spíš třeba 13-14, jo, ale stejně je docela BDS. Mně je 24, já nezvládnu ani přemontovat kolu u auta, víte? Takže, ne, jako já se tím samozřejmě nechci chlubit, jo, ale i proč? Děkuju. Občas mlátit na přesnost je docela náročný. Kjo, kámo, let's go! A ještě jeden! Ty kokos, tak tohle nevyšlo úplně podle plánu. Tak jo, druhý pokus, baby. To tam je fakt malá část, kdy můžete sem trefit. A nice, mami, jsme tam. O, cinematic, teď se budu modlit, ať mi to nekrešuje, dáme, pánové. Dobrý, to není takový ten plnohodnotný cinematic, to je takový ten jenom poloviční. O, teď bude plnohodnotný. Hulk, a kdo ví, jestli to byl Hulk, jestli tady Hulk jenom nepřišel dělat nějakou čistku po něčem. Je to tady fakt velký, mimochodem. Šmaria, tak jdeme zase eliminovat, aspoň si vyzkouším můj nový grab, dámy a pánové. To je super, já je můžu chytit a tečko, s nima můžu mlátit ostatní, jsem to pochopil dobře. Nope. Dobře, tak jo, pojďme na to, chlapče. Ty vole, nějaký drsný. Bacha na granát, chlapci, ok. Že bych někomu potřeboval docela ten finisher, jo, pořád jsem ho za kamalu neviděl. No god. Tak jo, chlapci, pojďme si užít trochu tohodla. 2500. Mimochodem, můžu tě grabnout a tak nějak jako hodit dolů? To nefunguje? Ok, tohle ta hra má fakt příšerný mechaniky. Nebo můžu? O, můžu. Lol. Easy. Počkejte, chlapci. Pojďme to zkusit i s váma. Stop it. Ok. Mám s tebou jasný plány, chlapče. Nice. Myslím si, že to je obecně tak jako nejefektivnější taktika. Prostě házet dolů. Akorát problém je, že vy pak musíte stát jako na kraji. Teď. Vidíte, takhle to jde. Ještě někdo? Nice.
Ok, teď se bojím, že tohle to není úplně běžný robot. Kámo, tebe nadopovali steroidama. Oh god, tohle bude trochu složitější. Nekrytelné útoky. Nepřátelé s červeným indikátorem útoku provádí útok, který nelze kryt, dá se pouze vyhnout úhybem. Já jsem opravdu ani doteď nevěděl, že se dá doteď jako dělat něco jiného než kryt, takže zase tolik jako netrápí. Můžu tě vzít? Já mu nemůžu? Oh, mám pocit, že jsem právě vyřešil problém. Chlapci, tohle je naprosto boží. Já je můžu prostě všechny házet dolů. To jsem. Jo. Oh wait, what? Ježišmarja, já jsem ho nehodil dolů. Oh, to jsem mám vůbec netrefil, dobře, takže evidentně ho bude muset prostě vyfajtit jako naprosto poctivě, ale já on toho za stolik nevydrží, nebo spíš, jo. Oh, počkej, finisher. Oh boy. Kamalo, to jsi ten nejdrsnější 14-letá holka, jakou jsem kdy viděl, holy shit. Nice. Teď by se mi ten Hulk docela hodil, popravdě. Já nevím, mohl bys si jako uvědomit, že nejsem jedním z nich a... Oh, god. Počkej, když máš velký ruce, proč to nepoužiješ? Ty vole, tady je fakt hodně. Okay, mám pocit, že mi ten Hulk doopravdy pomůže každou chvíli, protože tohle jinak nevypadá moc pozitivně. Ok, použiju svou hrdinskou schopnost, nice. Tak jsem fakt naštvaná. Oh, damn! Nice, tohle je satisfying, baby. Woo, ty vole, můžu zakopat, nice. Kámo, jak fotbalový míč. Normálně jak explo. Nebo Vláďa to byl? To byl Vláďa. Jo, pardon. Dobře, tak jo, tohle je hodně solidní schopnost. Not gonna lie. Ty kokos. Hej, to je dobrý vibe z tohohle, když si s ním můžete dělat, co chcete. Počkej, Ečka, jak jste vidět ten finisher tady? A, to se nepovedlo. A už jsem zase normální. Jox, už je ze mě zase plabisko, dobře. Čas si podrobit nějaký drony. Chlapci, neděláte mi to lehký. Okay, budu někoho tady z vás muset trochu punchnout. A, mám pocit, že nám přišel kamarád. To je dobrý, kámo, to je dobrý. Já mám pocit, že Hulk je jako pro tebe teďko výhra. Nemůžeš si absolutně na nic stěžovat, holka. Přesně tak, nandej jim to Hulku, já tě s nima zkusím pomoct. Já budu zahazovat. Hulk smash! Aspoň někdo se tady zasmešuje. Oh god, ježišmarja. Ty vole, kámo, tady začíná být fakt jako přelidněný. Mám pocit, že by se mi tady hodil ještě někdo další. Oh, Jesus, fuck. Ok, mám připravenou sonickou facku. Barabim, barabum, tam je definitivně bodla. Hej, kámo, stopit. Ok, stopit. Máš závrať? Ajajaj. Naštěstí máme tady Daddyho zelenýho. Bruce, dobrý den, pane Brucey. To je borec, kurňa. On se zhamují krev. Holy crap. Yep. Dr. Banner? Yes. No. Highway 9, Highway 9 is about 20 miles. Highway 9, if you take Highway 9, you can stop it, then you probably could just do sorry. What are you talking about? I've spent a lot of time, as the big guy, so. Takže co to znamená? Takže ti šibe? Je pravda, že uběhlo 5 let mezi tím? Díky. Hlavně ty roboti, co myslí. Roboti si to myslí. This is why aimbots chase a kid into the desert? Not exactly. Možná ještě nějaký menší jiný důvod to má, ale fakt jenom menší. I kind of stole something off of AIM's server. What? Why? Why? I know, okay. I think you should see for yourself. Tak uvidíme, jestli nemá moc poškozený halčí mozek.
Tarleton. Yeah. Why are you shutting down the security protocols? Ulala, tohle jsi nevěděl, kámo? 5 let a já ti musím dát tyhle informace? Right? That's what I thought. He totally locked Cap in the reactor room and then he tried to jack the Chimera. That's a bit of a stretch. We know that the reactor was malfunctioning, so it's possible Cap asked him to shut down the security protocols and then lock the door. No, we've heard the A-Day testimony tons of times. Tarleton and Monica were on the command deck when the explosion happened. And that's why they barely survived. But this proves that Tarleton was nowhere near the command deck when the explosion happened. This proves he was lying. Kopy, je to dobrá detektivka, si na to říct. Where's the rest of it? Got bumped off. The rest of the footage got corrupted. Yeah. Look. Tohle se Blesk nekoupí jako storku. The Avengers were set up. Okay. Tarleton, AIM, the so-called cure, it's just not lining up. There's something wrong and I can feel it. Don't you? Here I thought you were just some nosy little thief trying to make off with Cap Shield. Počkej, ty myslíš v té formě? Dobrý vědět. So, I was thinking, couldn't Mr. Stark help us with this? I mean, the whole mainframe was built on his technology. If anyone could get us in, it could be him, right? Co se s ním děje? There is a bus stop off Highway 9. You're gonna keep heading west, and then when you do, it'll take you to some old friends who can help. Maria's good people. Tell her I sent you, and just show her all of this. But you saw the video. You know something's not right. Sorry, here. I can't help you. Ale, pane, pane Bruce, pane Bannere, to není fair tohle. You're Dr. Bruce Banner. You're one of the greatest minds of our time. Greatest minds? Yep. Look at you. Look at what we did. To je podle mě docela pozoruhodný. No idea how dangerous it is. Bro. Bro. Silně nezodpovědný. Tarleton calls people like me inhuman. He claims we're sick. Violent. Demented. He says our disease will kill us in the end. Well, I don't believe it. Guess I'll find Mr. Stark myself. Drsna. Wait. Just. Tak mi na něj dej aspoň číslo, kámo. To je to nejmenší, co můžeš udělat. Děkuju. Really? Děkuju, kurňa. Achievement trošku rozbitý. By bylo ikonický, kdyby se mi to seklo u toho achievementu. Jo, to by bylo trošku rozbitý. Se promění Valka, nesrkej ty píču. Jo, tak seš tatínek, kamaráde, takovýhle to je. OK, rychle to přepni, děkuju pěkně, že bych dostal copyright strike velice rychle, kdyby to tam bylo ještě jak půl vteřin, dost možná ho dostanu už teď. Ty pak chceš vidět Hulka, že? Zlá holčina. Jarvis. Well, it's a nice day for a hike. Yeah, that's the spirit. Are you wearing that communications bud I gave you? Yeah, practically invisible.
Zvláštní, že Bruce do toho jde, to je... Oj, já hraju za něj! Very nice! Okej, okay, to mi dává fakt dobrý pocit z toho, že... Jo, zahrajeme si za Avengers. Right. Dobrá tedy. Projdeme se tuhle krásnou džunglí. Spousta houbiček tady. Našla z Jarvisa? Cokoliv, co by s ním souviselo. V pohodě. Líbí se mi, že jsou diskrétní a nesnaží se všechno rozmlátit, přitom jsou oba prakticky stejní mutanti. Na chvilku jsem se bál, že hraju za ní. Damn. Like an outdated hard drive from 1998. Okay. Nice. What does a 1998 hard drive look like? To je badass. Wow. Kámo, to je hodně hustý místo na schování takovýhle věci, sakra práce. To je sakra cool. This means we're close. Oh boy. Nemusíš se kvůli tomu proměňovat, kámo. Jsem tady já. Oh, come on, bro. Dr. Banner, what do I do? Run. What? To jste nemuseli, chlapci. Jo. Tak pojďte, chlapci. Já si moc rád zaskáču. Podržím kvěčka, aktivuj zuřivost. Je aktivní. Tak jo, baby. Jaho, bro. Ok, dobře, budeme muset evidentně taky trošku ohýbat. Ty plošní útoky za Hulka jsou naprosto boží, dámy a pánové. Yes. Tak jo, dáme se trošku zuřivosti. To je jak prostě, ježiš, to je tak satisfying. Je skvělý, jak je můžete chytit a potom s ním mlátit vozem, to byla moje nejoblíbenější scéna. Už nevím, jakým to bylo filmu, ale jo, Peony God. Ta scéna s Lokim. To bylo stop. Je to špatný? Něco zase špatný nepřijde. Tak pojďte, chlapci. Get clapped. Jak sušenky. Máslový sušenky, dámy a pánové. Zablokováno. Dočasné omezení. Ok, dám pocit, že budu potřebovat nějaký životy. Budíš životy. Krásný. To byla pohodinda. Pacifikace subjektu selhala. On uhnul. Ne, opoveš se. Potvoro, chytej. Wow, tady je fakt hodně. Tak dobře, dáme se ještě jednu dávku. Yikes, ok, mám pocit, že budeme muset sejmout hlavně tuhle parchanta. Oh, come on. Tři rány a jsem dole, to je dost badass. Tak zkusíme to znova. Vypadá jak z Halo. Jo, to je blbý, když oni takhle jako mají fakt tendence se teleportovat velice aktivně. Tak jo. Ok, máme hodně cooldownu, takže teďko já budu muset vymlátit normálně po staru. Pojď sem. Braško, seš můj. Ne, do granátu ne, druhej. Taky musíme si dávat velký pozor na životy. Nemáme jich nekonečno. Jsme na to jednou doplatili. Nice. They got finished. Máme tady ještě někoho? Nemáme, nice. To je vončo, kamaráde, to je vončo. Zůstaní agenty aimu. Jdeme nahoru, baby. Chci zahodit tenhle šutřík. Jasně, jsem si za oblečení, blázníš? Co bych to byl za člověk, já to bych byl velice nezodpovědný, kdybych šel s malou holkou někam ven a nevzal jsem si oblečení. On se mnou komunikuje, to je krásný. Je fakt skvělý, kámo, to je v podstatě DID. Když máte DID, tak jste v podstatě jako Hulk. Což je kurevsky cool, pojď Hulku. Tak já zkusíme to nahoru. Přemýšlím, k čemu je tady tato zeď. Můžu ji nějakýkoliv, já nevím,
O, může je rozmátit, počkej, co tady bylo za dobrotu? Nějaký oblečení? Kusy výstroje a součást vybavení. Takže počkej, Hulk má svoje vlastní vybavení a svoje vlastní levely. Okej, dobře. Tak tohle je hodně cool, dámy a pánové. Tohle je fakt skvělý. Máme něco lepší vybavení za Hulka. Topka, tyjo. What? Oh, crap, you're right. Okej, tak to jim to rozmlátit nemůžu, i kdybych fakt chtěl. Okej, tady budeš muset projít velice opatrně, kámo. Ej, dobrý den. We good? Jsme v pohodě, kámo. Žádný stres. Okay. We're cool. Jako co čeká, žádnou konverzaci ode mě nedostaneš, já nejsem úplně jako small talkovej typ. Jo, neber to nějak zlého, tamhle vidím něco svítit. La la. Jsem fakt zvědavý, co bude dělat pan Stark, tyjo. Zrovna teďko s přítelkyní rewatchujeme Ironmana na celou sérii. Takže mám na něj krásný teďko jako live vzpomínky. Get smashed. No, tak jo, držíme. Čekaj, jak jsem dostal a děláš si srandu. Moment, já tady mám nějaký nevyřešený biznis. Ok, dobře, evidentně nemám. Nice. Se všude válí spousta materiálu, já mám takový tušení, že ty materiály jako na něco budem potřebovat, jo. Geniální myšlenka, Vedry, geniální myšlenka. Revoluční naprosto. Jump! Jumperouny, peperouny. Tohle si to myslíš, jo. No kámo, mám pocit, že tady máš hodně práce, ale možná by to šlo i jinak. Hulk je hodně jako bytost, která ráda, no, ráda činí. A ne tolik mluví. Tak pojď, chlapče. Barabing, barabum. S Bohem. Tak jo, pojďme se to vyřídit jako kluk s klukem. Opla. Ale já umím v podstatě jenom smash, takže nic dalšího se dít fakt nebude. Bing, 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 bing. Co to říkáš, holka? Já tě absolutně neslyším přes zvuky toho, jak jsem drsnej. A tohle to je healu, jasně, to chápu. Mega plasnutí je připravený, já mám moc velkou radost, ale zatím ho používat nebudeme. OK. OK, dobře, možná budeme. Chlapci, ale máte tady nějaký zemětřesení, jsem slyšel. Nějaká Richterova škála je tady fakt drsná. O, a finishing move. Nice. Kurně, tohle miluju. Že to můžu asi, když udělám jenom velký kombo, že? Chápu to dobře? Jak já ho přeskakuju? Ej, stopit. Lol, oni střelili svýho. Ach, ale mám pocit, že tady někoho z vás budu muset vzít a... Budu muset tamhle někoho sejmout. Mikrotvůrce, tyhle ty fialový šmejdy fakt nemám rád. Kde jste zase? Kam zdráš, kamo? Končíš. Game over. Tak a dost. Hej, opravdu vy teleportující šmejdi, já vás budu muset normálně... Au! Je to štíplo. OK, hej, tohle začíná být fakt problémový. OK, musíme se dohýlovat, baby. Musíme se dohýlovat, protože tohle pekelně bolí a budeme muset až počkat. Budeme muset počkat prostě, až přijdou za náma, nebo já nevím. Wow, Jesus, co? Tak jsme počkali, až přišli za náma a není to příjemný. Damn, jich tady fakt hodně. Ty vole, celý od znova tohle fight, no tak dobře, ale asi se to musí stát. Bum. No, za Hulka je to super. A já už jsem přijel na ně. Krásný, byl mrtvý a furt jsem s ním mlátil, to bylo strašně příjemný. Kamu, ty z těch fialových obličcích mě fakt štvou, jenom z principu toho, jak strašně to vypadá, OK? Jak špatný design to je, málem jí viděli, OK, hej, chlapci. OK, já to s váma myslím dobře, prosím, nedělejte nic hroznýho, jako nemáte tam zrovna moc domyšlený. Tady vyberu loot mezi tím, jestli vás to netrápí. No, tak jo, přemýšlím jak za ním, ano, asi nejdůležší by bylo tam prostě jako vyskočit, ne? To nefunguje. Tak jo, zkusíme to tamhle, baby. Au, to bolí.
Dobře, takže tady, počkej, já mám odvíct pozornost, protože můj útok odvíct pozornost, to docela bolí to odvádění pozornosti tady, ok? Nebudu lhát, to jako bolí fakt hodně. Brr! Brr! Můžeme se tím takhle... Wow! To muselo být příjemný. Hej, stůj! Stůj! Tak, to je mnohem lepší, když tě držím. Jsem rád, když jsme takhle na blízku. Kej, konečně mám pocit, že je mezi náma nějaká konekce. Ha, to bylo příjemný, to vůbec nebylo tak hrozně, jak jsem myslel. Zkusíme to ještě jednou, chlapci. Já je rád hraju vybíjenou. Vybitej! Někdo další? Vybitej! Ještě někdo? Oh god. Špičkový zdatný syntoid. Ty vole, tak uvidíme, jak špičkový je. Oh god, docela špičkový. Válk je skvělej. Oh. To bylo o chlapče, dobře, ale pojďme to zkusit takhle. Okay, já ho můžu taky chytit, nice! Ježiš, to je super, špičkový zatný syntoid, ale to je skvělý. To je podle mě reference na to, že on prostě chytne cokoliv. Kámo, já bych fakt mě zajímal, jaký on má stisk v těch prackách. To bylo strašně příjemný. Mám mimochodem level up, úroveň 2, mám jeden bod schopnosti. OK, ale co si můžeme, lehký útok ve vzduchu, to je dobrý, to už máme tyhle ty věci, jasně. Beranidlo, útok ze sprintu, útok z úhybu, to je dobrý, nebo meteor, silný střelecký útok. Přerušuje krytí obrany, hej, to je docela užitečný, co mi líbí. OK, vezmeme si meteor. Jo, dobře, tohle bude muset možná to smešnout. No a jdeme se podívat, jak to tady s váma vypadá, chlapci. Tak jo, chytej. To je můj nový oblíbený útok, dámy a pánové. Já vám tady, nebojte se, vám to tady jenom trošku přestavím, jo, máte to tady hezký, ale musím říct, že už jsem viděl fakt hezčí místa, chytej. Co kdybych tě chytil, kámo? Co kdybych tě chytil, jak by to bylo? Bacha, fotosyn to jde, jo, tě umlátím tvým vlastním kamarádem. Tak jo, zniž zařízení gamma experimentu. A ježišmarja, s těma jsem docela familiární, nebo jak bych to nazval, jo. To nejsou moji kamarádi, nebo spíš jako určitým způsobem jsou, jestli mě chápete. Tak jo, co tady máme za parchantíka? Oh shit, okej, okay. Hele, můžeme se vyhýlovat, což jako možná budeme se teďko udělat. Myslím, že ono to jako i tak trochu zraní, což je úplně v pořádku. Chytej. Goddamn, já jsem ho nechytil. To bude trochu bolet, ale to zvládneme. Mega plásnutí je připravený, dobře, to moc rád vidím. Tak pojďme si plácnout, pojďme si plácnout. To bylo satisfying, ale můžeme ho finishnout, můžeme ho finishnout. Kurňa, to je satisfying. Nice, dámy a pánové. Nice. O, padly nám nový rukavičky mimochodem. Myslím, že ten gear tady je, hele počkej jo, tady jsou nějaký věci, které mají jakoby nějaký vedlejší schopnosti, zručnost 2 o 2 a 3, houževnatost 2. Takže pár nám padly tyhle ty rukavičky, které mají bonus gamazona a můžeme je vylepšit, ok. Ok, budíš vybito, teda vylepšeno. Tadleto ne je, co kdybychom tohleto nedělali, ok? Oh god, ty bylo, tady začíná být docela houževnatý. Zajímavý, přemýšlím, jak to tadleto nově můžu jako vysvětlit, tohleto. Trošku se bojím, že to bude trošku složitější. Mám pocit, že Tarleton je naštvaný z toho, že tady jsem. Což, já nevím, nemůžu mu to mít za zlý, jo. Ty vole, tak tohle je super. O, ještě se povedlo krásný kombo, kámo. Ale krásný. Dejte mi prosím finisher na něj. Woo! Nice! Když tohle bylo krásný. Chytej. No, ok, dobře, nikdy mi to vybíkázal, nešlo zase tak dobře, jak jsem si myslel. Opla! Tak nic. Tak jo, chlapci, pojďme na top. Za top. Spousta mlátiček za Halka tady. Oh, spousta. Chlapci, ale já nevím, jak to tady půjde s náma, jo. Máme tady spoustu nejistoty, což se mi prostě nelíbí.
Já mám radši jistotu. Mám pocit, že ty nový rukavice mě tak nějak healujou, ale zároveň mám pocit, že to healování není úplně dostatečný. Yikes. Stalo se dobře vyklepáno. Ono jich je tam hodně. Počkej, já jsem to toho parchanta mohl finishnout. Můžeme prostě skipnout mimochodem. Ok, hele, máme nějakou novou super schopnost připravenou, pojďme na to. Yeah, boy! Woo! That's the spirit! Okay, musím častěji používat ty halkové schopnosti, ok? Protože to je něco, co jsem úplně jako... Jak to říct, jako podceňoval. Jsem rád, že nemají aktivovaný ty velký roboty mimochodem. Prosím. K noze, noze, jsem řekl. Dammit. Pam pam piram pam pam piram pam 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 piram. Bože, tohle je tak badass. Tak jo, omlouvám se za zničení té laboratoře, já jenom si potřebuji promluvit s panem Tarletonem na chvilku. Jenom tak jako na otočku. Je stvůra, nejste vy, jakoby, to je pravda. Jaký dveře, že musím zničit? Tyhle. Dobrý den. O, drony nesnáším. Se chytají hrozně blbě v letu. Můžu použít za útok, chlapče, aby to proti tobě fungovalo. Teda tohle. Jo, to vypadá, že funguje. Jep, jep, jep. Tak mám pocit, jak dlouho ještě budu muset, jak dlouho ještě musím. Skvělý, že ho prostě nepustíte. Pam pam piram pam pam piram pam pam. Wow! Opatrně chlapci, opatrně, jsem přišel doopravdy jenom naprosto přátelsky popovídat. Hlavně nechci spadnout. Guys! Prosím, já to nemyslel zle, jo? Nic toho, co se tady stalo, jsem nemyslel prostě vůbec zle, okej? Okay? Oh, vy mě prostě nechápete, vy mě absolutně nechápete! Oh, nice. Ale pojďme zkusit uzavřít dohodu, okej? Okay? Nebudeme na sebe útočit. Budeme tady, jak ve starém WoWku, budeme obíhat pilary, okej? Okay? Ty to myslíš vážně, Jesus. Tak jo, dobře, kámo, tak vydrž. Budeme muset... Okay, tohle vůbec nepřijde fair. Já se jako snažím uhybat, jo, ale... Ša. Je potřeba mu zlomit obranu. Au, no, not cool. Dobře, budeme muset vyndat velký zbraně. A tím myslím mlácení vozem. My fucking favorite. Tak neskutečně blbec proof tohleto. No nice, máme téměř plný životy, všechno je dobrý. Můžeme pokračovat v našem ascendu. Počkej, tady máme ještě nějaký součástky k vyzvednutí. Děkuji za pozornost, chlapce. Wow. Ty vole. Ty můžeš pomoct? No to je skvělý. Tak hele, dohodneme, uděláme si osobní schůzku, ok? Se to nebude problémový, já bych to rád s tebou fakt jako probral, probral osobně. Takže chlapci, tohle nebylo úplně přátelský přivítání, plánoval jsem vás tady vzít jako kamarády, ale nastavili jsme si špatný precedent, pojďme to rovnou ukončit, ok? Ok, nejsem sem tak nějak jako bez životu, takže možná budem trochu zoufalý tady. OK, trochu víc možná. Plác. Máme velice málo životu, budeme muset být jako hyper opatrný. Hulk je skvělej, je silnej, hodně toho vydrží, ale je fakt pomalej. Fakt zatraceně moc pomalej. Oh ne, my jsme backup, ty vole. Tak jo, asi jdu zabojovat, dámy a pánové, zůstám, až budu na stejném místě. OK, ladies and gentlemen, jsme zpátky, akorát teďko s trochu lepším životním skóre. Okay, pojďme jim to tady trochu rozmlátit, pojďme jim tady trochu dělat horko. Yeah, baby. OK, what the fuck? Ty vojáci aimu na vás doopravdy dvakrát střelí a vykončíte. Já musím znova celý tohle dělat. Další 5 minut v kelu.
Tak jo, pokus číslo 3, baby. Mám pocit, že fakt mega pomáhá používat tu Hulkovu superformu. Oh shit, Sherlock. Co zjistil, kde? V manuálu, vedry? Ano, zjistil jsem to v manuálu. Je to tak, dámy a pánové. Naprosto nepochopitelný. Konečně jsme tady. Opravdu mi chceš pomoct? Tak jo, hele, já jsem myslel, že se budu dělat srandu. Teď už ti to věřím, kámo. Já teď už se najednou uvědomuji, že ty mi doopravdy chceš jenom pomoct. Fuh, psych! Tak jo, myslím, že bychom mohli použít nějakou super schopnost. A třeba tady na toho parchantíka, tak jo, pojďme na to. Snap, snap. Já nesnažím, když mi tyhle ty parchanti něco blokujou. Okay, to je vždycky tak strašně frustrující. Já potřebuji někoho chytit. A, chytil jsem toho nejdůležitějšího. Very nice. Okay, někdo na mě velice zrůd míří a střílí po mně. To mi absolutně nelíbí. Okay, máme tamhle nějakýho zmetka. Dělová věž. Huh. Chytej. Eat this. Tak jo. Máme tady dalšího super robota. Not anymore. It's more like super děvka malá. Počkej, ne, ještě tady furt je. Já nevím, jak na ně, koukejte, vy musíte vzít shooter, hodit ho po nich, a když ho po nich hodíte, do prdo. Stop it, ty zrůdo. Tak znova, zopakujeme si základy, ok? Tak jo, hele, teď budeš opakovat od po mně. A, B, C, D, E, F, G, běž už sakra do prdele. Děkuji, to bylo rude, myslel jsem to vážně. Tak jo, teď se budeme muset tady hodit, protrénovat jedno házení, chytej. Nice! Oh, tohle je fakt velká laburka, kámo. Mám pocit, že jsem ti tady napáchal fakt solidní škody. Op, další. Chytej. Morový dron. Tak chytej mor. Protože tohle nejsou žádný uspávací plyny. Každopádně, vítej doma, Hulku, vítej doma. Teda ne doma, tohle je... Počkej, co? Jak ty ses tam takhle dostala? Co tady dělali? Spooky. Aimpot. Co z toho dostane? Co z toho vypadne? Tomu on rozumí, ano. Bruh. Krásný robotek. Já jsem na něj připravený. Myslím si, že 1v1 je docela jako... uhneme. To není absolutně problém. Tak jo, pojďme zkusit tohle. Plesk! Pleskerino! Počkej, ten není v tom, že ne? Uhejbej, kamaráde, uhejbej! Tohle se mi nelíbí, tahle ta bílá věc, co po mně lítá z tebe. Ty kokos, on je docela... Ty vole, dobrý, jak jsem mu narval jednu solidní a ještě dožnul jednu solidní. Já jsem zvědavý, co se stane, až ho z toho dostanu. Braško. Ezepazu. Tak jo. Furt pokračujem. Kámo, to jsou fakt nekonečný fajty. Přemýšlím, jak to jako ještě můžu vůbec komentovat, ale... Dobře, budu v tom nějak pokračovat. Je to takhle, to zábavný, jako to fajtění nebudu lát, to je prostě, já nevím. Jako to je každýho sen, víš co, jenom... Jejc, ok, dobře, možná explodovat, ty vole. Kámo, tady je fakt hodně. Dobře, budeme muset na chvilku být trochu opatrnější. A potřeba bych nějaký healovací podíky, je to tohle? Nice, je to tohle. Je smrtící stisk, pojďme to podniknout, chlapci. Myš. Wow, zdraj! Oh god, Hulku. Jsem fakt rád, že nedostali tu malou potvůrku mezi tím. Každopádně já musím teďko získat tady naše explodující fialky. Vyhýlujem se trochu. Tak já se snažím zbavit hlavně těhle těch. To prčic furt se teleportujou. Definitivně to není cool. Nelíbí se mi to. Stop it! Zůstaň na chvíli stát! Tak to prčic. Fakt iritující. Velice iritující. Já ti dám repositioning. Parchante.
Oh ne! Ještě do toho jednoho megarobota? Oh wow, vůbec to není cool, chlapci! Ty vole, víte jak drahý vybavení si tady plejtváte? Já myslím, že se to neobjevujete. Počkej, padlo mi lepší vybavení. Tam se nejsem jistý, jaký přesně tohle. Nedostatek materiálu. Oh, aha, to je recept. Chápu. Ne, počkej, jak vypnout to můžeme, ne? Oh yes, máme to jak vypnutý. Nice. No koukej, už máme celý vylepšený. Dobře, rád bych, jestli bych si něco, co bych si teďko mohl vylepšit. Takže něco by mi definitivně pomohlo. Co je lepší vzuřivosti? Dražení nepřítele doplní 15 bodů vnitřní energie vzuřivosti. Ok. Já bych chtěl rozhodně lepší útok s chycením, ale to je až od 4. Dobře, pojďme si vzít mocnou pěst. Když jsme ve vzduchu, tak F-kem můžeme... Zabijte mě, prosím. Oh, wait, to mi zůstalo. Počkej, zůstalo mi to teďko, to je ta důležitá otázka. Jo, zůstalo, dobře. Ty vole, jak fakt jak ve wrestlingu. Okay, tohle je dobrý útok. Nice, to funguje nějakou chvíli, než se na to zvyknou a naučí se, že bych to neměli používat. Ok, jsme hlavně zabít ty parchy, ty fialový střílej, tak to bude dobrý. Je fakt zatraceně, hodně! Ok, zase tyhle ty snajpři. Mě vždycky tak naštve. Tak jdu po tobě, ty šmejda. Počkej, já tě chytím, kámo, já tě chytím. Nice, mám ho. Yes! Takže se jmenujou mimotvůrci, mirotvůrci, jo, mírotvůrci, jasně, Peacemaker. Já ti dám písty, perfect. Oh, Jesus, máme tady velkýho robota. Jeden morovej dron, neměl to být mírovej dron nebo tak něco? Tak je, vypadá to, že jsme tady odizolovali jenom robotka. Což mi ulehčilo dost práce. Hop, no, ještě je tady jeden dron. Tak pojď, chlapče, tebe si vychutnám. Ho. Tak pojď, fight me, bráško, fight me. Jo, ty mě evidentně chceš fajtit. No, pojďme to zkusit jako Hulk s chlapem. Takže naprosto neférově. Oh, Jesus. Stopy, dáme si pauzu, ok, dáme pit stop. Ty drony mě fakt štvou. Fuck off. Tak jo, co bereme lékárničku? Dlouhý fajty tady, ty vole. Tvoje technologie je neporazitelná, kamo, v jakém světě žiješ, ty vole? Holku, seber se, okej, okay. Právě ho treštolkuju, takže prosím tě, laskavě, se nenechávej zabíjet, buď od té lásky, už tam sedíš v tom plynu. Nice, he dead. Když mi dokážeš zastavit Hulka, tak to musím dělat já. Co tím myslíš, kamo? Máš tady ještě něco, ještě větší robotka? Bad run. Ty vole, tak dobře, jsem zvědavý, čím mě chce zastavit, ale já bych s tím rád bojoval, ale evidentně to není na místě. Oh, ne, takový, já tady vidím jenom ty miliony dolarů, kámoš, ty škody. Dobře, miliony, tohle jsou spíš miliardy už v tomhle případě. To bolí, já ne, že bych byl jako na prachy, jo, ale fakt jako painful. No way. Hulk je v pohodě, neboj. Dobře, dámy a pánové, tady tuhle epizodu ukončíme. Každopádně vám moc děkuji za podporu tady té série. Pokud se vám líbí, dejte prosím palec hore. Uvidíme se zase příště. Čau!